Dobrý den, přátelé, dobrý den. A trošku jsem se opozdil, asi zhruba o hodinu. To je decentní zpoždění, to si myslím, že je naprosto respektovatelný a je to naprosto v pořádku. Vítejte u dalšího videoherního zážitku na kanále Svet.cz. Dnes by jsem rád zandal něco, čemu se říká mafie. Možná jste o tom někdy slyšeli, je to asi nejznámější česká a zároveň nejlepší mafiánská hra vůbec. Nebo hrát žádnou Definitive Edition, ale původní mafii, protože do ní vydali jeden takový mod, na kterým prej dělali 15 let, tyvo, což je docela darda. A ten jeden mod se odehrává na Titaniku. Je to teda nějaký part 1, měl by být celkem 4 a měl byste celý točit na Titaniku. Vůbec nevím, jak to bude pořádně fungovat, ale určitě se na to podívám, protože mafii mám hrozně rád. A myslím si, že je potřeba se tomu trošku pověnovat. Minimálně alespoň trošičku. Přátelé a prdele. Vítejte. Aha, ještě nevítejte. Až teď vítejte. Na Titaniku. Jo, opravdu se dostalo skutečnosti, přátelé. Udělali nám tenhle ten mod do naší oblíbené mafie. Kámbráško, to je fantazie. Takže ještě jednou, přátelé a prdele, vítejte u The Titanic Mode. Je to teda samozřejmě Engine Mafie, nebo de facto Mafie. A je to teda mod, který udělali asi prý po 15 letech. Což je kurva dlouhá doba. Ještě snad to bude dobrý. Tohle je teda nějaký první part, celkem budou 4. Které budou nějak asi postupně vycházet a my zahrajeme každý jeden z nich. Tohle teda bude nějaký jenom úvod. Zabere to tak asi půl hodinu, by vocal. A je tady velký problém a to je to, že to prostě nemá český dubbing. Jo, to bude asi ten největší možný problém. A snad to nějak zvládneme. Přátelé a prdele, já vám přeji příjemnou zábavu po celou dobu tohohle skvostného gameplaye. Boys, today I have a special job for you. My cousin from Empire Bay has bought one of the new Renault Town Car models, but since they are only being sold here in Lost Heaven, it is our job to deliver him that car. Empire Bay is at the other end of the country. It'll be months of driving. Čeká, přátelé, nepočkej, tohle není ona ještě. My máme dopravit auto do Empire Bay a já jsem standardně, přátelé, jako vždycky. To nedal na high, bo spíš se mi to nesavnulo z minule, protože já jsem to 100% všechno nastavoval. A někde by to měly být tady titulky. A už nevím, kde to bylo. Opravdu nevím, kde, sorry. A to není nějak jako složitý, co se týče toho... Krávo, OK. Tohle bude hodně divoká jízda. Přátelé, tohle bude kurva divoká jízda, protože řídím na posraných šipkách. To rozhodně není fantazie, kámo bráško. Teďka se jdeme teda teprve dostat na to místo, kde postupně máme zvednout to auto a to auto potřebujeme dostat do Empire Bay. A v Empire Bay je zase jinačí mafiánská rodinka, že jo?
o té doufám všichni dobře víte. A kdo neví, tak je úplnej franta debilní. A tady trošku, je to trošku řízdem. Trošku toho paržu. Přes texturu trávy, jinak přijmete nějaký strašně divný. Kdyby to úplně nefungovalo tak, jak má. A nevadí, to zvládnem. Nic jsme nezvládli, přátelé, že furt tady něco publikává, kurva. Moje 390, moje 370 to asi nedává úplně tady tohle kurvu. To je moc náročný, očividně. Kolik částic, kolik všeho. To není jen tak, hoši. A drž klubu. Netrud na mě, jedu. Taková trošku nostalgie, přátelé. Dneska jsem viděl, že to skůra hrál, myslím zrovna. Mafiu, jste se mohli trošku navnadit. Já vám tady dneska ukážu nový mod s názvem Titanic. To se hezky doplnil s mým kamarádem, vole, z Kolína. Já bych sem byl kompletně transparentní, tak z oseku Kolína, no, abychom si rozuměli. To je taková výzka, kde předívá tenhle ten jediný druh živočích kamenem sedláček. To je taková ostrá. Bacha, pičo! Pojď ho. No a z Lowlhamnu do Empire Bay je to kurva daleko, to píšu, přátelé, připravte se na velmi dlouhou jízdu. Tady jedna ostrá doprava, no hlavně to nepřevrátit. Na těch vole, považte to převrátit. Já počkej, nechci omezovat. Mati! Ještě, že ty designéři tu texturu toho plotu dají fakt tvrdou, ty vole. Se nechal rozvážnit, já jsem tomu dal plnej z toho kupce. A ono to tak úplně nefunguje, no. Tak. A už se doufám blížíme, než to, dívejte, vidíte na tu texturu vody. Olala. Technical artist Tomáš Růžička. Pozor na to, že možná nějaký český čávo se podílil na vývoji tady tohohle módu. Nějaký český či slovácký pierdol. Mně to samozřejmě bude spíš jako asi americká záležitost. Přece jen Titanic, že jo. Nevím přesně, kdo může za ten vývoj. Každopádně jsem to stáhl na moje sestránky, které primárně celá pomýšlí, že předpokládám, že to bude nějaká Amerika. Co to má pod sebou, nebo co se na tom pracuje. Ale jakoby ta fyzika tady zůstala furt podobná, když to dělal Vávra tenkrát. Je to furt takový nevohrabaný a zároveň skvělý. Já prostě řídím na šipkách, chápete to? To je dobrý peklíčko, asi budu se přebindovat asi. No ani kdybych měl dát znovu tu Definitive Edition, teď mám novou grafiku, kdyby to mohlo fungovat líbno něco. Myslím, že s tou 370 už těch 60 snímků nebude žádný problém, tam to spíš pojede třeba na 120 a víc, už je skvělý. A pozor, plnej. Zase tvrdá brzda nebo vykolejíme. O kurva. Dobrý. Pudingus, cože? Já mám takového pudingusa. O kurva. Menší kolize. Nevadí, pokračujeme. Plynule pokračujeme.
Ne. Ty krávo. To byl trošku jinečí tokijský drift. A ustál jsem to. Skrypně zachránil, jsem tam dojel po dvou kolech, ty vole, jak největší král. Jak tohle se bude dít samozřejmě pravidelně, tahle ta kolize, to není nic novýho. What? Jsem čekal nějakou karcínu nebo tak něco. A my jsme akorát ve městě, my jsme v Lozevnu. Už nazdár. Haven't been there for a long time, je tady mapa. Chinatown, Little Italy, no jo, to jsou ty legendary místa naše. Pane Wolfe, dobrý den. Nazdar. Jak to šlape. Tak dneska nevím, co je za problém, ale mám málo FPS pocitově, hrozně málo. Ukaž, kolik mám na tom, na grafu. Výkon. FPS. Tady mám 30 snímků. Ale ta hra je hodně náročná. Dobře to šlape u tebe, hlavně v pohodě. Já jsem tam dneska začal trošku později s tím streamem, protože jsem byl úplně dlouho. Hlavně dobrý. Tady samozřejmě Legendary Chinatown. O kurva. Já si dám radši omezovat, že jsem... Ale já jsem poslušný řidič, já řídím předpisově. Takže malá Itálie, jo, prosím. Ty králci snímky teďka, jako děláš si prdel. Jako děláš si ze mě prdel. To nemůžeš myslet vážně, ne? To na jakým engineu to běží? No spíš, který engine běží na tady téhleté hře? Ty králo, děláš si prdel. Ty to jsem ještě neviděl. To nemůžeš myslet vážně, ne? Nemůžeš myslet vážně, ne? No to mě poser. Já myslím, že ty kluci musím na tom ještě zapracovat trošku. Ty králo. Já to jsem dlouho neměl, tak málo frameů. Velice, jo, velice. A tohle jako není základní mafie. Základní mafie by mě běžela v klidu. Tohle je jako módl toho, víš? Který jsem chtěl strašně zkusit. Tady jsou trošku jinačí postavy, ne? To se mi to zdá. Maličko jinačí. Hele, Wolfa je v pohodě hlasitost, neřeje to moc. Jen tak mezi námi děvčat je. Jinak tohle není základní hra, takže se dívám furt na mapu. Kdyby to byla základní hra, tyjo, tak to mapu ani neotvírá, tam už jezdím z paměti, jo, de facto, kdo to nezná, jo. Obu malinko slum, ok, dík. Jsem si to všecko nastavoval, ty vole, ale... Očividně asi ne. Asi ne tak, jak by se měl. Nebo spíš mi to neuložil, to nastavení, což je trošku oser. Tak. Whee! A nejvíc divný hrát prostě mafiu v angličtině. Jak se tam propadl tou texturou, viděli jste to? To je frajer. Jdu? Vystupovat, gentlemani. To je nějaký bolt jenom, to není to, co potřebujeme, jo? Já tam jdu sám, já na ně seru. To je kára aspoň. Já tam jdu sám. A ono se to teďka pustilo, ten skript? Aha. Dobře.
je trošku, trošku zvláštní. Find Cabins. The boss gave us cabins B-59 and 57 to sort out. Okay, boy. Jdeme najít nějaké privátní kabinky. To je, co tady zase hraje? Čau, Pauli. Přátelství je sračka. Cabins B-57 a B-59. Vole, extrém. Ať drž hubu, asi sednu k jakýmu stolu chci. Ty, vypadá to docela eroticky tady. Jo, Pauli jde se mnou. Kam se tady všude dá jít? Musíme to tady prozkoumat. Zdejší prostory. If you wish to make a reservation, sir, please. Drž hubu, nechci rezervaci. Všecko je tady moje. Za chvilku vytáhnu gana, tyjo, postřím vás tady všecky. Můžeme jít ven? Je to vypadá, že jsme skončili asi ve vodě. No nic, jdem nahoru, to bude 100% nahoře někde. Jsem se tady chtěl trošku podívat. Purzr. To je nějaký lobíčko. Tak kurva, co to je za design, ty vole. Sea deck cabins. To bude ještě o jedno výš, tohle jsou Cčka. Takže Bčko mělo být tady. Jo. Jo. To je ono tady. B deck. My hledáme 57 a 59. 53. 7 je tady. Open door. Co tu máme hezkého? F-deck. OK. Že životy dostaneme, když navštívíme kafe Parisen. A seating. OK. Swimming. Nuda. Co dál tady můžeme dělat? Kral, co to bylo za pohyby? Za pohyby tygra. Kde je vůbec Pauli? Můžeme tady ještě něco dělat?
to už je všecko, co se tady dá dělat. Tady nahoře ještě co? Tady se dá jít normálně na palubu. Olala, dobrý den, slečno, jste trošku glitchnutá. Dobrý den, pane. Můžu se dostat úplně nahoru na tu palubu. Jak to, jak potom leze? Já jsi kurva prdel. Tome. Tome, co tu děláš? Douglas Entrance, tak to přesně jdeme. Jdem tam. S tam skočíme dolů, zabijem se. A ukončíme tenhle ten mod. Ej. To je docela dobrý tady, no. A já zase radši dolů zase. To je jako všecko, co se tady dá dělat. To mi neříkej. Nevím, tyjo, to je asi strašně špatný. Řekněte kapitánovi, že má překrásnou loď. Hey, I'm here. Ne. Dnes mám na práci něco jiného. Cože? Nevychovanec. Co? Čus. Captain, this ship is just incredible. What a feat of engineering. Já myslím, že asi stačilo, děcko, tady stejně už asi není co dělat. Ten mod byl celý jenom jako, že senka dojedeš, tady asi víc obsahu není prostě, podle mě. Bo nevím, podle mě už tady nic jako není. A jdeme to asi na 20 fps, ty vole, já chytám z toho ADHD, takže to tady pro dobro nás všech zapíchneme. A musím říct, že jsem teda hodně zklamaný, přátelé, já jsem čekal, že to pak bude, že tady bude jako něco takového, nevím. Že tady prostě aspoň něco bude, z toho jsem dostal rozbitý tyjo 20 fps zkazení mýho nostalgického zážitku z Mafie, ty vole, nevím no.